Víte, čeho jste se dopustil? Čeho? To zkuste mi teda... Já jsem takovou vážnou nic neudělal. Prosím? Já jsem jako nic do toho nedělal. Nedělal. To, že jste tamhle chtěl vyšťourat klackem peníze z pokladničky, se vám zdá jakože normální. To je taková běžná činnost. Já jsem si jenom takhle hrál. To je silný. Hrál jste si, jo? Však nebyl s tím klackem, pane, vevnitř. Ne? Ne. A proč myslíte, že jsme tady? Mně si to nedáš normálně. Správná věc to nemělo být dobrý, já se vám omlouvám. No to se mě nemusíte omlouvat, já. Můžete se k tomu vyjádřit, nemusíte se k tomu vyjádřit. Jasně, buď souhlasíte s tím, že jste se pokusil něco odcizit, nesouhlasíte, dáme to přestupkové komisi. Souhlasíte s tím, že jste tam chtěl odcizit peníze? Souhlasíme, no. Ano, tak. Souhlasíte s řešením na místě? Ano. Pokud vy odmítnete, tak to bude přestupkové komisi. Rozumí tomu zcela? A je potřeba se vyhnout takýmto činnostem. Všechno bylo počal opakovat. Jo? Strážit plánu.